Krásný den do Vytvoř svůj život. Naposledy v téhle sérii a rozhodně už i naposledy z Řecka. Moje tělo včera dobře vědělo, co to vyžbleptlo, když řeklo, že to poslední video natočíme dneska. A mám čas, takže se na to vrhám. Vůbec jsem netušila, když jsme se sem vypravovali a když jsme sem dorazili, že tady tu sérii stihnu natočit celou. Myslela jsem si, že to bude půlka tady, půlka z Holandska, ale poslední díl bude odsud a losování, potom losování knížky Vytvoř svůj život těm, kdo odpovíte na 3 úplně primitivní, jednoduché moje otázky, které se týkají téhle série a toho, jestli pro vás byla přínosná a toho, co dalšího můžu pro vás vytvořit. To losování bude už z Holandska. Takže dneska jsem vám slíbila záležitost, která se týká toho, co mě vlastně motivovalo k tomu stát se certifikovanou facilitátorkou pro Access a proč jsem vlastně vůbec začala se zabývat Accessem víc do hloubky a začala jsem se tomu věnovat vlastně profesně. Než se k tomu dostanu, tak jsem si uvědomila včera až koncem toho vysílání, kdy už byl internet hodně nestabilní, že jsem neodpověděla jednu otázku, která se týká těl, a to je, jak se naučit mít ráda své tělo, když hlava jde proti, jak získat vůli něco s tělem dělat tak, aby se mi líbilo. A to je otázka, která se vrací neustále, kterou už facilituju těch 10 let, co facilituju, Access facilituju tohle téma. A hnedka z kraje toho, co jsem začala facilitovat intro večery, bylo tohle jedno z prvních dvou témat těla, jak s nimi začít komunikovat, jak se s nimi skamarádit, jak s nimi začít spolutvořit. A protože se to tak často opakuje a protože to, co můžeme tady s tímhle otevřít a změnit, je celkem podstatná záležitost, tak namísto toho, abych o tom mluvila na 20-minutovém vstupu, tak jsem pro vás včera vyrobila Zoom na 23. srpna, hodinový Zoom, který se jmenuje dar, kterým je naše tělo, protože jakmile začneme naše tělo vnímat jako dar a začneme být vděční nebo vděčné za naše tělo, tak naše tělo se bude měnit a bude se nám ukazovat tak, jak chceme, namísto toho, jak si vůbec nepřejeme. Ale získat vděčnost za naše tělo a začít s tělem být tady z toho jiného prostoru stojí občas trošku facilitace. A trošku jiný úhel, je třeba nastavit trošku jiný úhel pohledu. Takže 23. srpna pro ty, kdo budete mít zájem, pro ty, kdo budete chtít, je možné se zúčastnit toho Zoomu, webináře, dar, kterým je naše tělo, dar, kterým jsou naše těla. Těším se na to. Dnešní téma a to motto Garyho Douglasa, které mě motivovalo k tomu vlastně vrhnout se do Accessu a začít se orientovat v tom, co Access všechno obsahuje, bylo empower people to know that they know. Posílit druhé, aby věděli, že vědí. A já jsem věděla vždycky, že chci pracovat s ostatními, že chci pracovat s dalšími bytostmi, že mám co předat, ale nikdy jsem se nesetkala s modalitou nebo systémem, který by mi umožnil druhé posilovat. Vždycky to bylo o tom, tohle je pravda, takhle to musíte dělat, takhle je to správně, takhle je to špatně, tohle se smí, tohle se nesmí, tohle jsou pravidla, ty je třeba dodržovat. A Access Consciousness byla první modalita, kde už když jsem slyšela vlastně na jednom z prvních kurzů posílit druhá, aby věděli, co sami vědí, wow, tak to se mnou úžasným způsobem zarezonovalo, jako asi nic do té doby. A pak se mi to taky mnohokrát potvrdilo. Po každém kurzu, který jsem si ze startu vybrala, dokonce po každém Zoomu, po každém webináři, který jsem si ze startu vybrala, to nebylo jenom, že bych věděla víc než do té doby, že bych se naučila nové informace, ale dostávala jsem se stále blíže a hlouběji k sobě a do sebe. A začala jsem objevovat, kdo jsem já, co by fungovalo pro mě, jaké volby
si můžu začít vybírat, co, jakým způsobem bych vlastně chtěla vytvořit svůj život já. Do doby, než jsem objevila Access, tak to bylo hlavně do značné míry, jestli ne jenom o tom, co potřebují po mně druzí, co můžu poskytnout, co vnímám, že by si mohli vybrat, co v žádném případě nesmím být anebo udělat, aby se necítili třeba špatně nebo aby se necítili nějakým způsobem zaskočení. A tady to nastavení je pro nás, co by humanoidy, velice převažující a to je to, jak nás naučili se chovat a to je to, jak nás naučili se být, což je úplně skvělý způsob samozřejmě, jak se omezit, když se nikdy nedíváme na to, co by fungovalo pro nás a když se nikdy nedíváme na to, kým vlastně jsme, jaké máme talenty, dary a kapacity, tak je samozřejmě velice malá pravděpodobnost, že někdy vytvoříme něco většího, něco zajímavějšího a něco přínosnějšího, než už vidíme kolem sebe. Protože to, co je nové, nenajdeme kolem sebe. To, co je nové, objevíme v sobě. To, co je nové, můžeme začít přijímat informace o tom a můžeme s tím začít komunikovat v momentě, kdy máme spojení sami se sebou. A to je to, co mi dal Access Consciousness a to je to, co mě nesmírně oslovilo na Accessu vlastně už ze startu, že poskytuje tady tuhle možnost, že ty prostředky jsou tady proto, aby nás probudili k nám, aby nás probudili k vděčnosti za nás, k uznání nás. A to je taky to, proč vlastně ty kurzy facilitují a proč mě baví vytvářet ty nejrůznější webináře a proč mě baví pracovat s klienty, protože když vidím tu změnu třeba jenom, a spousta z vás ví, že moje sezení jsou půlhodinové, protože půl hodiny stačí k tomu změnit celý život. Půl hodiny stačí k tomu získat vhledy v tom, v čem jsme se možná plácali a nebyli schopni se posunout dopředu. A k tomu vytvořit úplně něco jiného. A potom samozřejmě, když si vyberete ty kurzy pokročilejší, jako je třeba Foundation, jako je třídenní body class, tak zjistíte, že jste schopni vést i druhé k tomu, aby dosáhli daleko větší lehkosti, k tomu, aby měli v životě daleko víc radosti a k tomu, aby měli daleko víc kontaktu se svým fyzickým tělem. Takže to pro mě Access Consciousness určitě ano a určitě otevřel úžasné věci. A ještě tady mám tři otázky, které přišly. Jedna z nich je taková obecnější a dvě jsou možná k tématu tady tomu. Každopádně se na ně vrhnu teď. Jaký je nejlepší postup ohledně kurzu? Na toto téma jsem nedávno, aspoň v mé paměti je to uloženo, jako nedávno, natočila video s Renatou Petrskovskou a nevím, jestli to bylo v téhle skupině, tuším, že to bylo v téhle skupině, takže ho najdu a nazdílím potom jako odkaz pod tady tohle video, abych se zbytečně neopakovala, protože to je zase, může být vysvětlování na čtvrt hodiny. Samozřejmě začátek je Access Bars, a to, čemu se nevyhnete, pokud chcete jít v Accessu dál a pokud si chcete vybírat další kurzy, je čtyřdenní Foundation. Tam se dozvíte desítky prostředků, které vás opravdu začnou posouvat dynamicky blíž k sobě a dál tam, kam se chcete dostat. Ale v Accessu máme desítky dalších kurzů, takže ohledně tohoto video zkusím dohledám a nazdílím ten odkaz tady pod to. Jak často a hlavně kdy je třeba používat čistící větu a čistící prohlášení přes den? V podstatě, když se cítíte skvěle, když máte radost, když jste vděční, tak není třeba nic čistit. A v momentě, kdy se dostanete do kontrakce, v momentě, kdy se dostanete do energie, o které víte, že vám nepřispívá, tak se můžete podívat na to, jakou otázku můžete položit a čistit energii pomocí čistícího prohlášení. Pro ty z vás, kdo neví, co je čistící prohlášení, anebo jste o tom slyšeli zatím jenom okrajově, tak v téhle skupině nahoře je přišpendlené video jako přivítání do téhle skupiny, ve kterém shodou okolností mám tuším tyhle velice příjemné šaty. Nad tím videem jsou odkazy ještě na další dvě videa. Jedním z nich je podrobné video s vysvětlením prostředku, který máme v Accessu,
který neexistuje v žádné jiné modalitě a kterým je čistící prohlášení Access Consciousness. Takže to můžete používat v momentě, kdy nepociťujete lehkost a kdy nepociťujete radost, tak samozřejmě první věc je položit otázku a namísto toho zaseknout se v tom, že se vám nedaří nebo že vám něco nejde, tak můžete položit otázku a eventuálně vyčistit tu energii, která je pod tím. A úsměvný dotaz, který přišel a který se mi hodí do tohohle vstupu je, můžeš se podrobněji vyjádřit k otázce, co ty o tom víš. A já jsem si to přečetla, musela jsem se strašně smát, protože to je otázka, kterou si pamatuju. Před 9 lety jsem občas zavítala v Holandsku na kurzi jednoho z facilitátorů a spolu s dalšími účastnicemi jsme vypozorovali, že v momentě, kdy neměl okamžité vědomí toho, odkud facilitovat to, na co se někdo zeptal, tak jeho otázka byla, co o tom víš ty, a tak dlouho se pokoušel vydloubat něco z toho účastníka, až mu naskočilo to, co chce facilitovat, a začal to facilitovat, což samozřejmě není úplně ideální způsob, jak použít tuhle otázku. Já tuhle otázku ve facilitaci používám tehdy, když mám vědomí toho, že ten účastník nebo účastnice prožil už spoustu životu s tímhle tématem, že o tom má obrovské povědomí a že stačí jenom ťuknout a otevře se jim celá mozaika toho, co si můžou v té oblasti vybrat. Jako třeba, když jsem facilitovala někoho, o kom jsem věděla po energii, že byl ve spoustě životů obrovským umělcem a stačilo jenom se zeptat, OK, co tady o tomhle tvůrčím procesu víš ty, a bylo vidět, kolik informací, kolik drátků se pospojovalo, kolik informací pro ně bylo dostupné. Co se Česka týká, když budu každému z účastníků, který se zeptá na kurzu, pokládat otázku, co o tom víš ty, čeho tím docílím je, že budu mít na kurzech mnohem méně otázek. Proč? Protože spousta z těch, kdo chodí na Access kurzy v Česku, jsou humanoidi a naučili se obrovské opatrnosti, naučili se předcházet soudům tím, že se raději vůbec nezeptají, že na sebe raději vůbec neupozorní, že raději vůbec nechtějí být vidět. Takže já volím raději jiný způsob facilitace z toho důvodu, že preferuju mít na kurzech spoustu otázek a vytvářím vlastně od začátku toho kurzu vědomně prostor, ve kterém se druzí chtějí zeptat. Ve kterém druzí vědí, že když se zeptají, tak je budu facilitovat způsobem, který je pro ně snadný, protože facilitace znamená usnadnit. A co by facilitátor, máme spoustu prostředků a spoustu možností. Neexistuje správný způsob, jak facilitovat, a špatný způsob, jak facilitovat. Existuje způsob, jak záležitosti usnadnit, způsobem, který je přínosnější, způsobem, který je efektivnější a způsobem, který je pomalejší, a nebo dokonce, tak jak o tom velice často na svých kurzech mluví Dr. Dane Heer, existuje způsob, jak druhé zastavit v rozletu, jak druhé dostat do soudu sama sebe, facilitací, která prostě nefunguje, facilitací, která není z vědomí, ale facilitací, která je z prostoru soudu, z prostoru polarity. To je samozřejmě něco, čemu se, co by facilitátor, za každou cenu snažíme vyhnout. A do té míry, do jaké se nám to daří, do té míry si účastníci kurzu mohou vybírat potom ve svém životě více. Když jdete z kurzu domů a vnímáte, že vás tam, jedete z kurzu domů a vnímáte, že vás 4 dny nikdo nesoudil a 4 dny vám někdo ukazoval velikost vás a možnosti, které máte k dispozici, a že jste si 4 dny mohli věci promítat, vybírat, měnit, aniž by kdokoliv se na vás díval přes prsty, aniž by kdokoliv
vám dal najevo, že jste méně, nebo že nejste v něčem dost dobří. Tak to pro vás vytvoří daleko větší prostor a možnosti, než když vám někdo dá najevo, že nevíte, že některé věci prostě ještě neumíte, anebo si nejste jistí. To my všichni o sobě víme, to nám nikdo nemusí povídat a to taky nekoresponduje s tím motem Access Consciousness posílit druhé, aby věděli, že oni sami vědí. Takže pro mě osobně já se raději uchyluju k otázkám, které druhé navedou k tomu, co vědí, aniž bych je třeba konfrontovala s tím, že si myslí, že nevědí. Protože co by nekonečná bytost, všichni víme, ale ne každý z nás je si vědomý toho faktu, že víme. Takže otázek v Access Consciousness naštěstí máme nepřeberné množství a můžeme vytvářet další, i ty, které jsme nikdy neslyšeli. A já během facilitace používám svoje vědomí toho, co vytvoří větší prostor pro toho účastníka nebo účastnici velice často, která se právě zeptala v ten daný moment. A na rozdíl třeba od toho kolegy, o kterém jsem mluvila na začátku tady toho tématu, mě nevadí být chvíli sticha do momentu, kdy obdržím vědomí toho, co bude přínosné. Někdy ten prostor, kdy si dovolíme být sticha a kdy dovolíme na tom kurzu padnout ticho, vytvoří ve vědomí těch, kdo se toho kurzu účastní, více, než respektive pokaždé vytvoří prostor, kdy dovolíme padnout na kurzu ticho, ve vědomí těch, kdo se toho kurzu účastní, více, než soud, anebo než pevný úhel pohledu. Takže to je to, co mě napadlo tady k téhle otázce, pobavila mě tím, co se mi vybavilo za vzpomínky. A ještě se podívám na to, jestli něco píšete a kdo píšete. Je úžasné, že přestože v Česku je ještě obědový čas, tak se díváte. Ahoj Míšo, dívám se, že zdravíte, krásný den Katko. To vypadá, že jsme dorazili do finále téhle série. Já osobně mám z toho radost. Témata, kterým jsme se věnovali, bylo první byl Access Bars. Rekapitulace pro ty, kdo jste se přidali na konci té série, protože jste někde viděli jeden díl. Takže když si budete chtít dohledat pospátku, tak první vysílání bylo Access Bars, pak jsme měli otázky. 10% účet bylo vysílání o penězích a o tvorbě financí s naprostou lehkostí a vím, že tam zmiňuji i jiné další možnosti, jak začít tvořit finance. Čtvrté byly energetické tahy, jeden z mých velice oblíbených prostředků pro tvorbu a s tím záznamem jsem vám posílala ještě záznam jiného webináře, asi půlhodinového, kde taky dělám energetické tahy, asi tři roky starý webinář. S pátým stupem volba. Když si nebudeme vybírat, tak se nepohneme vůbec nikam. Už jenom položit otázku je volba. My se můžeme plácat v tom, že nevíme a plácat v tom, že nám není dobře. Přitom stačí položit otázku, jako energii, prostorem, vědomím a volbou můžu já a moje tělo být, aby se tady tohle aspoň trochu nadlehčilo s naprostou lehkostí. Už jenom tím, že položíme tu otázku, jsme si vybrali něco jiného. A za ní samozřejmě můžeme použít čistící prohlášení. Takže volba byl pátý vstup, šestý vstup včerejší se týkal těl a doteku a tělesných procesů. A ten dnešní bylo moto Access Consciousness posílit druhé, aby věděli, že oni vědí. A tak jsme se dostali vlastně do finále tady těch 7 dílů. Já jsem zvědavá, co vytvořím zbytek srpna, protože jsem si myslela, že se s tím budu mnohem více loadat. A včera už se mi podařilo přímo dát na svoje webové stránky dar, kterým je tělo. Na to se těším moc. A tuším, že v tom týdnu potom, pak ještě samozřejmě 22. srpna facilituju Zoom zdarma v Sérii Království nás.
Nevím, pravda a svoboda, teď se mi to vybavilo, myslela jsem si, že nevím z hlavy, co za téma má, ale téma je pravda a svoboda a tam mi chodí opravdu úžasné vaše otázky, na které se moc těším, až je začneme rozbalovat. A ten týden po je možné, že ještě vytvořím nějaký večer online. Něco mi tam pořád vyskakuje. A jestli to poslechnu, tak, tak se o tom určitě dozvíte i v téhle skupině. Takže se mějte nádherně, krásné léto, krásný srpen do Česka, na Slovensko a všude, kde trávíte dovolenou, anebo kde bydlíte v zahraničí. A budu se na vás těšit každopádně s tím vysíláním, v téhle skupině s tím vysíláním, kde vylosujeme jednoho výherce knihy Vytvoř svůj život. Dneska ráno jsem měla novou zprávu od Milady Folarové, která zajišťuje, organizuje křest mé třetí knihy. Jméno jsme zatím neprozradili, zatím jsme ho nevypustili, ale těšíme se na druhou polovinu září na křest třetí knížky, který bude, a to můžu říct, v Jičíně, poblíž Samšiny, kde bude probíhat moje další foundation. Takže když už jsem se takhle oklikou dostala k té foundation, tak samozřejmě velká pozvánka pro všechny z vás, koho oslovují prostředky Access Consciousness a nevím, jestli byl nějaký vstup, na kterém by jméno tady tohohle čtyřdenního tréninku nepadnulo. Čtyřdenní trénink, pro který je třeba mít ten základní trénink Access Bars a trénink, na kterém dostanete tlustý manuál plný prostředků, jak tělesné procesy, tak co se verbální facilitace týká, spoustu informací a spoustu možností, jak se dostat blíž k sobě a jak se rozběhnout a začít tvořit. A já mám v září hnedka dvě foundation, protože jedna je na Slovensku v Bratislavě od 10. do od 10. do blablabla, do 13. A ta druhá je na Samšině v Českém ráji, kde jsem odfacilitovala úžasných foundation kurzů už vícero. A tuším, že začíná 22. září, což by znamenalo, že končí 24. Samozřejmě na oba dva tyhle kurzy se moc těším. A možnost hlásit se existuje už teď. Kdo všechno si to vybere a s kým objevíme nové možnosti toho, co všechno je možné pro vás. Pro mě facilitovat foundationy v Česku je úžasná záležitost a věřím sama za sebe, že důvod toho, proč jsem objevila Access Consciousness v Holandsku, je ten, aby ho dovezla do Česka v roce 2018, abych tam začala tyhle kurzy organizovat a abych ukázala, co všechno je vlastně s Accessem možné, což se mi už 4 roky daří a moc se těším na další možnosti a na další setkání. Takže mějte se krásně. Co všechno je ještě možné? Pa, pa.